Hezký den. Dnešní dotaz je od jedné smutné ženy, se kterou se rozešel její partner, kterého ona stále miluje. A aby to bylo ještě zapeklitější, vypadá to, že i on ji pořád miluje. A já vám přečtu, o co se jedná. Zkrátka, tu nejlepší červenou knihovnu píše sám život. Poznala jsem se s mužem, vše bylo na začátku krásné. Ale protože jsem začala používat fráze z článku, které jsem někdy četla u vás na Facebooku a z vašich videí, protože jsem s nimi rezonovala, tak se tento muž otočil zády a rozešel se mnou. Nosil mě na rukou, gentleman, společné procházky, povídání, objímání, tulení, hraní her s mou dcerou. Vařili jsme spolu, jeden od druhého jsme se učili, co kdo umí a ví, či neví. A každému o mě povídal, chlubil se mnou, jezdil za mnou, volal, psal a náhlý konec. Že on je jednoduchý člověk a já tím, že mám načteno, jsem moc chytrá a komunikativní. On pracuje s muži u policie a řekl mi, že by toto, co já povídám o vztazích, by nedal žádný chlap. Že už se nemám nikdy s muži na takové téma bavit. Já jsem argumentovala, že právě i muži píší knihy o rozvoji, sexualitě a podobně a mají své stránky, kde řeší různé problematiky vztahu. A dnes si vyčítám, že jsem asi něco udělala špatně. Dotyčný muž má obavy, že bych ho zahlcovala jeho hlavu těmito těžkými frázemi o vztazích, třeba po příchodu z práce. I když jsem pro něj byla okouzlující, výjimečná, úžasná žena snů po všech stránkách, prostě anděl. A zanechala jsem v něm pozitivní stopu a spoustu dobrého, co ještě nikdy od žen neslyšel. Tak i přesto pochybnost zvítězila. Nechci se mu vnucovat, i když mě to teď trápí. Říkala jsem si, že jsou asi muži, kteří chtějí mít doma hospodyňku, plná břicha, navařeno, uklizeno, 3minutový sex, pivo a nohy na stole. Asi takto by to chtěl, i když pro mě je to starý vzorec a rozvoj je pro něj blbost. Chtěla jsem se vás zeptat na váš názor. Mám ho nechat jít svojí cestou? Jak najít k němu cestu, i když se již rozhodnul? Vím, že má své právo a nemohu nikoho nutit. Nikdy jsem se nesetkala s tím, že bych byla odmítnutá kvůli tomu, že jsem chytřejší. Že v jednoduchosti je síla, s tím souhlasím. Byli jsme spolu 3 měsíce. V jednom z vašich videí jsem poslouchala podobný dotaz a tak jsem si myslela, že se lekl se otevřít a že vše jsem mu z těch videí odprezentovala, ale tím jsem si to úplně přihoršila. Teď je to 2 týdny od ukončení vztahu, v uvozovkách vztahu. Někdy si napíšeme, protože mu to je líto a mrzí ho to a v hlavě mu má slova rezonují a v srdci šípy, ale nechce. Že už nemám mluvit vše hezké, co jsme zažili, jinak by plakal. Ví, že mi ublížil, že jsem křehká, hodná žena s dobrým srdcem, že bych časem poznala, jaký je hrubý, zlý. A že by mi ubližoval, neboť svým výrazem anděla přitahuji psychopaty. Jeho rodiče mi řekli, že se sklidnil, co byl se mnou, a že jsem si toto nezasloužila. Tak asi se shodneme, že je to příběh, který bere za srdce a mě v něm zaujalo několik momentů, tak v tomhle videu přinesu pár vhledů do situace, která je taková nebo podobná, pokud někdo z vás jste se s něčím podobným ve svém životě setkali, s podobnou dynamikou, reakcí, chování a podobně. A je tam jedna informace, že ten vztah trval 3 měsíce a to je většinou taková ta doba, během které prožíváme hodně radosti, hodně lásky, kdy pokud máme štěstí, plnými doušky si užíváme ten potenciál toho vztahu. A pravděpodobně mnoho z vás, kdo se teď díváte, jste i ve svém životě zažili vztahy, které byly nádherné po dobu těch několika prvních měsíců. A opravdu, jako to je něco mezi, bych řekla, jako 2 až 6 měsíci, kdy my v uvozovkách vydržíme v
té kráse, v tom opojení, v té sladkosti, to, kdy se jeden druhého nemůžeme nabažit, vidíme na sobě jenom to nejlepší. A většinou po tomhle období přichází doba prvních konfliktů, doba takových prvních jako zastavení, zklamání, třeba i hádek nebo určitého napětí, které už si uvědomujeme, i když ho třeba nekomunikujeme. A je to velmi přirozená doba, nevím, jestli vystřízlivění je to správné slovo, ale je to zkrátka vztahová dynamika, kdy my sami sebe navzájem potřebujeme poznat i z té druhé strany, kdy přichází konflikty jako nevyhnutelná část našeho vztahu. A většinou dochází k tomu, že ti, kdo s hlubšími vztahy ještě nemají takové zkušenosti, se mohou i vylekat. A velmi často se nám to děje v mládí, když vstupujeme do těch prvních vztahů a říkáme si, wow, láska, je to nádherný, je to růžový, je to úžasný. A pak se najednou objeví první emoce, hádky, slzy, konflikt, napětí, neporozumění. A my někdy v těch začátcích si říkáme, aha, tak jsme se asi spletli, zklamali jsme se, nebylo to ono. A na druhou stranu, když už potom nějaký ten vztah máte za sebou, tak zjistíte, aha, tak ono je to asi přirozená součást vývoje. Takže to je zpráva, kterou chci taky předat, pokud jste někdo něco podobného ve svém životě prožili nebo prožíváte, tak ta určitá fáze, kdy přichází konflikt, je velmi zdravá, je přirozená. A pochopitelně záleží na tom, jak s tím konfliktem zacházíme. A mohou být lidé, kteří se toho zkrátka vylekají. A většinou je to i z důvodu toho, co zažili doma, v domácím prostředí, z důvodu vlastních životních zkušeností, kde se konflikt řešil tichem, nebo naopak velkým dramatem, hádkami nebo odchody. A zkrátka tam, jako v tom našem systému, když máme tuhle zkušenost, není, řekněme to, vybavení, jak zacházet se situací, která je potenciálně konfliktní, jak zacházet s tím, když mě něco zraňuje, jak zacházet s tím, když na mě partner nebo partnerka křičí. A ta strategie je potom únik, odejdu. A to samozřejmě taky bolí. A my se potřebujeme naučit zacházet s tím jiným způsobem. Teď já vím, že tohle pravděpodobně ví pisatelka, která mi poslala tu otázku, ale neví to pravděpodobně muž, se kterým se rozešla po těch několika málo měsících. A jak líčí, tak toho muže údajně odradilo to, že ona mu přinášela ty informace, chtěla nějakým způsobem vylepšit ten vztah tím, že tam něco jako poradí nebo že se podělí o to, co jí zaujalo, co jí rezonuje, co s ní souzní, co by chtěla předat i tomu partnerovi, a on na to reagoval podrážděně a s neporozuměním. A k tomu bych chtěla říct, že v určitých chvílích života my se zkrátka potřebujeme naučit respektovat jakoby ten komunikační jazyk toho druhého a nebrat si věci osobně, protože já si myslím, že to může být jedna z těch situací, kdy ona něco říká a on slyší něco jiného. Ona říká, hele, tady je pro nás taková inspirace, pojďme udělat náš vztah hezčí. A on například může slyšet, hele, s tebou je něco špatně, tohle děláš blbě, pojď to vylepšit. A já si myslím, že tohle se velmi často děje v našich vztazích, kdy si zkrátka vezmeme osobně to, co ten druhý člověk říká, a neslyšíme. Neslyšíme ve skutečnosti tu podstatu těch slov nebo tu zprávu, která k nám má dorazit. A pak už je jenom otázka, kdo z těch partnerů bude víc flexibilní a řekne si, OK, tak třeba já upravím ten způsob, jakým komunikuju. A my málo kdy máme ve vztazích a v životě nějakou ideální situaci a vždycky se učíme pracovat s tím, co máme před nosem. A tak já bych se ptala na místě Jany, která položila svoji otázku, co je to, co
mi říká moje srdce v takové chvíli. Protože někdy ty odpovědi nevymyslíme z hlavy, ale potřebujeme je vymyslet ze srdce, nebo spíš nacítit a navnímat ze srdce. A já bych Janě doporučila, aby se nechala vést svojí intuicí, aby hledala ty odpovědi v sobě a aby se nechala vést svými pocity a spíš než tím, co by mohla považovat za logické nebo za rozumné, nebo že by reagovala na to, co ten partner bývalý říká, píše. A spíš než aby reagovala na svoje myšlenky a na jeho slova, tak aby se nechala vést tou moudrostí vlastního srdce. Protože to je i to, co ty dva spojilo do vztahu. A to srdce zná odpovědi. Pro někoho, kdo to slyšíte, to může být taková jako EZO odpověď. Ale moje intuice je, že Jana bude znát ty odpovědi ve svém srdci. Že tam má jasno. A pokud byste chtěli se trošku víc tomu přiblížit, jak to teda udělat, jak naslouchat tomu svému srdci, tak můžete to udělat třeba tak, že si zavřete oči a uděláte si několik hlubokých a nádechů a výdechů, abyste pročistili svoji hlavu, abyste začali víc vnímat sami sebe ve svém těle a aby vaše pozornost přišla do oblasti srdce. A ten nádech, výdech vám pomáhá nechat odplout myšlenky a třeba si můžete i položit ruce na srdce a vnímat. A chvilku jenom dýcháme, vnímáme. Tím, že máme dlaně položené na srdci, tak my vlastně posilujeme tuhle oblast našeho těla a posilujeme jiné vnímání, než je to, se kterým se setkáváme v tom běžném rozpoložení, přemýšlení, uvažování a tak dále. Taky to v nás může spouštět i emoční reakci někdy, protože my skrz ty myšlenky zastavujeme to, co prožíváme, když to bolí. A tak se toho nebát a třeba i upustit slzu, pokud to přijde. A pak si v duchu položit tu otázku, na kterou potřebujeme znát odpověď. A velmi často tam přijde nějaký vjem, ať už je to ve formě slova, věty, nebo pocitu, nebo obrazu. Každý z nás má ten vjem nějakým jiným způsobem. Důležité je, že se nesnažíte příliš soustředit, ale že jenom vyšlete ten záměr do svojí otázky, že se chci zeptat, položíte si ji v duchu. Třeba to může být otázka jako, co bych v tuhle chvíli měl udělat nejlepšího. A tam přijde většinou spontánně nějaká odpověď. A někdy je ticho. A tak vy se zase můžete zeptat sami sebe, co bych mohla udělat pro to, aby se mnou tahle část mojí bytosti, je to moje srdce, aby se mnou začala komunikovat. Třeba tam přijde nějaká odpověď. A myslím si, že tohle bude fungovat pro velkou část lidí. Kdyby to nefungovalo zrovna pro vás, tak se s tím zase netrapte, ale je to něco, co každý z nás dokážeme intuitivně používat, i když si o sobě myslíme, že jsme racionálně zaměřené bytosti a že potřebujeme nějaké odůvodnění toho, co cítíme, tak ve výsledku to, co cítíme, hraje ohromnou roli, tak jako ty pocity nás můžou zbližovat a současně i oddalovat naše strachy. Ještě moje intuice kolem toho může je, že tam může být hodně zranění, že tam opravdu může být obava z větší hloubky toho vztahu a může tam být pravděpodobně i podle těch slov, která byla zmíněna, takový jako hluboký pocit, že já nejsem dobrý člověk. A bohužel, když máme špatný pocit sami ze sebe, tak se vyhýbáme bližším vztahům, i když je to tím, po čem nejvíc toužíme. Ale z toho špatného, zpravidla naprosto nereálného pocitu, že já nejsem dost dobrý, nebo já nejsem dost dobrá, tak tlumíme kontakt a z takové rozvahy, z paniky, z úzkosti. A to bych doporučila Janě, aby zase srdcem vnímala toho partnera na té úrovni, která není racionální, ale na té úrovni, kdy vlastně ta intuice, to srdce ví,
Tam je určitá jistota, určitá jasnost. Tam jsou odpovědi, které jsou mnohem hlubší, než jsou ty, které vymyslí náš mozek. A současně po těch předchozích zkušenostech bych doporučovala necitovat to, co říkám, vlastně nepředkládat to tomu partnerovi, protože to naráží na nepochopení, což nemusí být skutečnost ve všech vztazích, protože já vím, že i mnoho mužů rádo poslouchá moje videa a rady, ale pokud to není zkrátka případ tohoto muže, anebo nějakého jiného muže, partnera, ženy, která se dívá, která by svého muže ráda vzala taky do hry, tak není třeba se s tím trápit a využít tu inspiraci pro sebe a tu inspiraci pak vzít do vztahu jiným způsobem, než skrze vysvětlování, což je ostatně nejlepší způsob, jak transformovat vztahy, že transformujeme sami sebe v tom, co děláme, jak se cítíme, co vyjadřujeme, a to působí velmi intenzivně na naše okolí a my jim nemusíme nic vysvětlovat, oni nás najednou jiným způsobem cítí a novým způsobem jednají. Já doufám, že toto video bylo inspirující nejenom pro Janu, která se ptala, ale i pro další z vás, protože si myslím, že na taková jako nedorozumění, stažení se, často i zbytečnou bolest ve vztazích narážíme všichni z nás v určitých chvílích našeho života. A pokud je to vaše aktuální situace, tak vám moc přeju, aby ty vaše bolesti se zahojily, aby tam, kde je odstup, vzniklo porozumění, aby tam, kde je uzavřené srdce a strach a odtažení se, abyste byli schopni se rozvinout do lásky a aby to, co prožíváte se svými bližními, když vás to zraňuje, abyste si to nebrali osobně, ale abyste měli takovou moudrost, která ve formě soucitu dokáže vnímat tu druhou stranu, jejich pohnutky, i když to není logické, racionální, je to nespravedlivé a Bůh ví co, tak aby ta vaše duše cítila jejich duši a v takovém smíru dokázala přijmout situaci a být otevření i dalšímu dění. A protože tím, jak měníme sami sebe a svoje rozpoložení, tak měníme i tu naší vnější realitu, vztahovou a cokoliv dalšího se týká našeho života. Pokud vás tohle video inspirovalo, budu ráda, když ji budete sdílet. Tady na mém Facebooku najdete i řadu dalších videí. Pokud se díváte z YouTube kanálu, tak na mém YouTube kanále Denisa Ria Palečková najdete mnoho inspirace ve formě dalších videí, ať už takhle jako odpovědi na vaše otázky, nebo i videa jiného druhu. A na YouTube se můžete taky zapsat k odběru, tak aby vám ta videa dále chodila jako ve formě upozornění, protože stále přidávám nový obsah. I na mých webových stránkách denisapalečková.cz se můžete zapsat k odběru novinek a i na tuto stránku průběžně přidávám články a další zajímavý obsah. Najdete tam i další věci, které pořádám, ať už jsou to živý semináře, kterých mám spoustu do roka pro ženy, pro páry, pro jednotlivce, tak i online vzdělávání, které můžete sledovat z pohodlí domova. Já vám přeju, aby váš život byl naplněný radostí a láskou a současně i takovým klidem a moudrostí, která vás přenese i přes ta náročná období vašeho života. Mějte se moc krásně.